Mateš Vrejka a dneska tady máme další díl zase s dobrodružňáku Smaky. Čusík! A dneska lidi, konečně to tady máme hotový, je to tady hotový. Ano, minule jsme říkali, že si uděláme teda tu Blast Furnensku, protože jsme byli v Nedru a konečně jsme měli ty Nether Bricky, které ještě tady by the way mám furt u sebe, měli jsme jich fakt hodně. Počkej, kdy jsi udělal krychly? No právě, to jsem měl. Aha. Tohleto lidi je Blast Furnenska, teda zatím to teda ještě není hotový, protože mám tady ten Engineer Hammer a pravým tlačítkem na to fláknem. Ještě blbý. A už to funguje. A nemohlo si to udělat z jednoho bloku, než ne, to dělat? Ne, bo to právě takhle funguje, že to máš takhle vodří. To je plýtvání věcí. Prostě bylo to fakt náročný to vycraftit, nicméně. Do tohohle, lidi, abyste věděli, do tohohle se dávají, tady sem se dávají iron ingoty a pod to se dá klasický uhlí, nebo v podstatě cokoliv, můžeme to dát i lávu, že jo. Myslím si, že jo, já teďko fakt nevím, ale myslím, že sem tam může dát i láva. No a nicméně v podstatě z tohohle, tady proč jsme tohleto celý dělali, jen kvůli tomu, aby jsme mohli mít teda konečně steel ingoty, takže zároveň teda uděláme si i steel. A budeme mít zároveň nový teda věci na sebe, nový armory, takže budeme mít steelový armory, steelový zbraně, všechno možný. Bude to hodně dobrý, protože si myslím, že budeme daleko více silný. Takže já bych možná mohl hodit tam rovnou asi celý stack. Co ty na to, Maky? Může být. Já konečně tady bych mohla po těch nevím kolika dílech dát pryč to dřevo. Akorát já přemýšlím, že bych, no, Inferium Coder bych tam možná mohl potom hodit do toho. Jo, kamže jsi dala ty briky? Ty, kam jsi schovala, nebo jsi ještě nikam nedala? Ke kamenu. Ke kamenu? Já tady třeba nevidím kamenu, ale to je jedno, dala jsem to taky ke kamenu. Okej, okay, no, takže vezmu stack a určitě budeme potřebovat teda nějaký teda uhlí, takže já tam dám stack uhlí třeba. Třeba? Je to na tobě? Asi jo, toto hodím sem, Inferium Coal. Takže asi tak, hodím to tam a doufám, že to teda bude fungovat tak, jak by mělo, prosím. Bum, hele, stack a iron ingot. Tady by se nám do tohohle, by no. Se nám měl dávat, jako by do toho, tam máme jako čtyři okýnka, do jednoho okýnka tady by měl být steel a tady by měl nějak být nějaká věcička, vůbec nevím, co to je. Počkejte, já vám to hned ukážu. Jmenuje se to slug. Cla co? Slug. A to je? No nevím, jakoby podle mě to je jakoby něco, co vznikne právě tím vytvořením toho... Aha, jako odpad v uvozovkách, že něco ještě navíc se nám tam udělá. Já si myslím, že to něco jako odpad prostě, akorát nevím teda, tak k čemu to jako budeme využívat, no, asi se pak jako uvidí. A jak tak koukám, bude to hodně dlouho trvat, než se nám prostě udělá třeba jeden ingot, ale tak prostě necháme to tady a... Asi tak jo, lidi, necháme to prostě takhle tady a můžeme v podstatě dělat další prostě věci. Takže asi tak, lidi, pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like, znáte to, když teď bude 800 likeů, bude to paráda. No a Maky, co budeme dělat dneska dál? No nevím, ne na féra, prostě budeme teďko teda asi ještě pokračovat v questech, nebo něco takového, protože... Mohli bychom dneska v questech a v dalším díle bychom se šli někam podívat. To bychom teoreticky mohli. Ano. To by teoreticky šlo. Takže počkej, mohli bychom teda pokračovat buď v té main quest, asi v té main questline, protože ten Blacksmith Workshop, ten teďko teda pokračovat v něm nemůžem, protože tam prostě potřebujeme, až než budeme mít teda ten, ten steel a jinak dál pokračovat nemůžem, což je takový na prd. Tak asi main questline tier 1 bychom mohli dneska pokračovat. Tady jsme si minule udělali ještě na začátku nějakou tu energy cellu, takže bychom to mohli claimnout. Asi ze mě teďkom tady vypadly samý věci, přepokládám, nebo se mi to někam přidalo. No možná se mi to někam dalo, hej, vůbec nevím. nevím, to je jedno. Koukám, že tady dokonce už za chvíličku můžeme si to dělat nějakou technologii stylem, že budeme mít nějaký ty circuity, což jsou... Kam koukáme? Nějaká ta elektronika. Tier 1 main questline. Tier 1, jo, jsem tam taky. Taky to zelený, jo, vidíš to mám, tam? To je taky to, tak nějaký mikročip už, ty kráso. Což já vůbec třeba jako nevím, k čemu ty mikročipy tady jako budeme na féra mít, jo. Já jako nevím, co s nimi jako tady máme dělat, lidi, jo. Hele, nevím, ale teoreticky solární panel? No, jakoby ten solární panel třeba jako chápu, jako. Ten... Tak bychom mohli udělat, ten jednoduchý. Celkem jo, to je redstone transmission coil, akorát potřebujeme, takže to je silver, to je silver. A počkej, red alloy ingot. Dva já hledám red... silver. Dva red, nemáme? Nevím, máme čtyři, potřebuju tři. A ten red alloy ingot máme? To je červený úplně, ne? Jo. To volkany,
Ne. Red Alloy, počkej, já to schválně zkusím najít, jo. Počkej, to je Iron a Redstone, to jsme už dělali spolu. Ale my ho tady nemáme, takže Iron... ho musíme udělat. Počkej, a Redstone by tady někde měl být, ne? Jo, to tady je, mám. Kolik potřebujeme? Dva jenom, viď? Jo, jenom dva. Tak jo, Maky si pokraftí. To aspoň něco. Jo, no. V podstatě tady ty transmission coily, potom dostaneme dva jako dárek, jo, takže super. Jo, víš to, že tady ještě něco vypaluješ? Ještě koukám, že pět blásů. Soul Sand tady vypaluješ, víš to? Soul Sand? No. Nevím, to máš asi z nějakého dílu ještě. Jo, koukám, že jsem z toho dostal Soul Stone. Jo, to jsme potřebovali nějak, myslím, že minule. Jo. Když jsme tady, myslím, že dělali... Mám dojem, že podle mě jsme dělali právě ty briky z toho, no, prostě jak jsem to potřeboval. Já už nevím, lidi, já jsem to dělal někdy před týdnem. A teďko hlavně lidi, to vám chceme říct, že s Maky jsme teďko začali hrát. My chceme něco říct. Já to chci říct, jen tak pro info. O, mám to. A, paráda. Co dál budem potřebovat? Budem to muset dát do tohohle Advanced Crafting Table, myslím. Jo, ještě redstone budem potřebovat. A dřevo. Sklo budem potřebovat. Sklo mám. Paráda. A dřevo. Dřevo normální. No, jsme... Můžem normální, nemůžu použít modrý třeba? Zkus to. A tam dávám... Bych tartsky mohla, zkusíme to. Zkus to tam. Do čeho? Zlatýho? Já. Jo. Jenže chci říct lidi, že jsme teďko s Maky začali streamovat jakoby plus minus na Twitchi Minecraftovou novou sérii z jednoho modpacku. A paráda, máme to hotový, funguje to. Jo, už jsem se řekla, že budeme potřebovat dva. V podstatě modovaný skyblock, takže v podstatě tam je další. Ale vezmeš jeden ten... Jeden já to vlastně neřeknu. Já vím. To je prostě strašný. Hned chvilku. Ty vezmeš panel a já vezmu ten redstone. Ok. Beru redstone. Bereš panel. Jde tak submit. No jo, už to konečně dořeknu. Jo, můžeš. S Maky jsme začali streamovat modpack skyblockovej na Twitchi a tam je dalších nových věcí, co se tam kraftí, takže se nedivte, že si nepamatuju tady tohoto, jak se kraftí. Fakt jako na féra, nevím. Okej. Okay. Mám tady ty prosperity shardy, ty bych možná mohl ještě někam tady hodit. Maky, nevíš, kam jsme je dávali? Cože to bylo? Jo, tady jsou. Musí se koukat, Mendo. Dobře, no tak co uděláme tady s tou elektronikou, tyjo, hej. Ty solární panely, já si myslím, že jako k něčemu budou, že jako jo, potom... Jo, to vše podle mě na něco použijem. Právě, teď koukám, kapacita 25 000 nějakých FE, tohleto RF-ko zase, no prostě, my se v této elektronice moc nevyznáme, třeba jo... Hele, ten basic control bysme možná mohli udělat, ne? Basic circuit, myslíš? Jo, no, ale tam ještě control mezi tím, to slovo. Dobře, to bysme teoreticky mohli, ale koukám, hele... A potom tam, když uděláme ten basic circuit, tak potom dole je engineer's manual. A jo, no vidíš. Konečně bude mít nějaký manuál, že budeme vědět, k čemu to je. Ale tady i hooks. No koukám, že jakoby ono možná i jako ta elektronika k něčemu bude. Nahoře třeba je atomic reconstructor, to vůbec třeba nevím co je, ale tam je dokonce i bioreaktor. Jasný. Nevím, co to bude pohánět. Máme platinu. Třeba se to někdy dozvíme. Já si myslím, že určitě. Jap. Tak jo, tak uděláme tenhle ten basic control circuit. Aha. Potřebujeme to teda dělat v Engineer's Workshopu, kde potřebujeme dva transistory, jeden silikon a... Transistory mám, platinu mám taky. Jo, elektrotin alloy ingot 2 potřebujeme, ty myslím, že teda taky máme, máme ten block of elektrotin. Silikon máme, klasicky, ten potřebuješ už jenom přetvořit na ten červený a modrý. Tak pozor, Maky, musíme to dělat v tom workshopu, jo? Jo. Elektroty. Já už to tam začínám dávat taky. To hodím sem, tak. Počkej, co tam dáváš, kam to dáváš? Do toho workshopu. Tady. Sem. Sem to máš dát. Když se dává nějaká. A nedává se tam. Co? Jo, močím nic. A potřebujeme tam nějak nahnat super glue. Který si myslím, že tam vůbec nemáme, no. Tak to teda, počkej, možná máme ale u sebe nějaký super glue. Jo, super glue cell, paráda. Takže, bum. Jenom jeden? Stačí tisícovka, jo, stačí přesně tisícovka, tak paráda. Víc, není potřeba. Tak. Bum, dobrý. Tak, okej. Okay. A ještě potřebujeme, co tam ještě do toho potřebujeme, Maky? Citrus, něco, nevím, co to je. Circus, už circuit to mám. Plate. Mám to a to tam. Se udělá z polish andesitu, když ho vypálíme.
No, vždyť už to tam je. Aha, to jsem neviděl. A my tam potřebujeme dlouhou tyčku, krátkou tyčku s prdelkou a nůžky. Takže driver, punch a cutters. O, vykraftila jsi to, jo? Jo. A dá se to někam položit? Nebo co se s tím dělá dělat? Prej ne. Tak asi to bude nějaká věc, která bude, kterou budeme potřebovat ke kraftění. Jo, hele, co vezmeme? Silikon? Asi silikon. Jo, silikon na 100% to bude dobrý. Už se nám to rozšířilo i nahoru. Jo? No. A jo, wow. Takže Atomic Reconstructor potom bude, wow. Sakra, ten Iron Hook, ten je hustý. Nějaký krystaly, WTF. A ty máme. Kulance, hele, ale můžeme si Engineer's Manual už vzít. Jo, potřebuješ udělat jenom tu my si musíme páčku. A on se vykraftí, no, okay. Počkej, my už počkej, můžem, kosti. My už to ale můžeme claimnout, já už to claimnul. A jo. Tak my už ho máme. Tak asi jo. No, teď ho přemýšlím, kde ho teda máme, jako. Akashi Tomb. Hele, nevím, ale tak páčku si uděláme v rychlosti, že jo? Hele, nevím, ale máme to. Jako jo, jenom přemýšlím, jako že... No, nevím. Hele, tak uděláme to jednoduše. Uděláme teda jeden, vezmeme si teda páčku, uděláme si páčku. Můžem. Já nevím, jestli si kouknu, jestli stejná hodou nedělá lever úplně totálně jinak. Nedělá si úplně normálně, dobře, že kobl a tyčka. To je jednoduchý. Já se jdu asi vyspat. Dobře. Já vezmu ten kobl, jenom přemýšlím, ty, hej lidi, já už fakt si musím dělat toho místo v inventáři, hej. No, to bys mohl. Silikon, nevím, jestli jsme náhodou nedávali, jo. Máš tam, máš jich tam dost. Tu knížku tam doháje. Šup. Šup. Bych tam nedělal bordel menší, tak je, tohle. Oni jsou tady ve vodě. Já jdu zabít. Běž je zabít. Ok, Maki killer. A už tam zabijí. Dobře, že tohle. Já, ono jich je tady víc, tady i žlutý creeper. Jo. Hele, mám teda Engineer's Manual. Ježišmarja, tady i prcek. Já se podívám ten Engineer's Manual, lidi, jo, hele. Overview and Resources, Update News, to asi nebudeme koukat. Overview, tady mám teda Introduction, Greetings Fellow Engineer, blablabla, jasně. Engineer's Hammer is most important tool, ten už máme, to je v pohodě. Ne. Sorry. Zase se to tam celý zničilo. Sorry. Dobře, budeš si to opravovat. Cože? No já to opravovat nebudu. Já to tady pak asi dám sem plot, aby sem furt nepadali do té vody. Jo, bylo to asi lepší. Great metallic alloys, ty kráso, hej, what the fuck? Tady máme tady nějaký pulverized leady, nějaký pomocí tohohle hemru, ale mě by celkem zajímalo, jako v čem se to dělá. Coke oven, alloy kiln, to jsme myslím, že... Aha, to je opět zase něco jiného. Dobře. Blast furnace, tu jsme mi dělali, tu jsme mi vytvořili právě, to jsme dělali minule. Workbench and blueprints. Zajímavý lidi. Vůbec se v tom třeba jako nevyznám. Dobře, paráda. Můžeme v podstatě pokračovat jakoby dál zase, no. Co tady můžeme teda dělat? Už je to opravený. Super. Imagine villager, co to je? Like many mods, its own villager and villager house. Engineer's house is pretty much guaranteed to have some useful tools in it. What the fuck? Tak Maki, co bys si chtěla udělat? Chceš teda udělat ten hák? Ne. Iron hook? Ne. Nechceš hákovat? Ne, nechci hákovat. Nechceš pracovat, chápu. Ne, ale hele, můžeme udělat bioreaktor. A koukám na to. Koukám, že jako využívá teda seedy, různý jídlo, rostlinky a podobně, aby udělalo teda energii. Ale nevím, jako k čemu by se třeba potom jako mělo připojovat, když tak potom asi nějak jako na to přijdeme. Ano. Ale myslím si, že by to mohlo být fajn. A nechceš udělat ten atomic? Atomic reaktor, nebo co to tam bylo? To je jak, jakoby ti vede až nahoru. Jo, rekonstruktor, myslíš? Až nahoru, že jo, se ti to rozvene. Jakoby to vždycky můžeme. Co to teda dělá? Is used to create crystals and other items at the cost of 1000 energy. When powered, it will shoot a laser and that laser will cover the blocks of or items into new blocks or... What the f...
Takže tohle by mělo teda evidentně vytvářet nějaký krystaly. Mhm. Celkem jako nechápu proč, ale okej. Okay. Hele, můžem, Maki, jestli chceš. Jo. Já si to zase v Advanced Craftingu, potřebujeme na to bronze platy a... Materia, to budeme muset vytvořit. Bronze platy a iron platy, no. Já budu muset ty platy asi dělat zase. Já si ty baterie. Dobře. Takže já tam hodím ty iron platy, to máme připravený. Šup, šup, šup. A tady. Jeden. To dřevo tady vůbec už není potřeba. To je ještě zajímavý, tohle to vám řeknu. Dobrý, tohle hodím zpátky. Bronz potřebuju, to je kopr, máme bronz. Podle mě jo, ne. No já ho třeba nikde ne... Jo, tady je bronz ingot. Fuj, to se lekla. Jsem se lekla. Já taky. A potřebuju tam tohleto. Jenže počkej mi, kolik to potřebujem. No počkej, ono se to dělá jinak, sorry. Sorry lidi. Pohodě. Už jsem na to úplně zapomněl. Takhle máme pláty. Ale máme jenom 4 pláty. Tak jo lidi, máme to teda plus minus už asi vykraftěný celý, protože my jsme to tady trošičku střihli, protože to fakt bylo jako na dlouho. Ale jo, máme Atomic Reconstructor, Trans... Nevím, co to tam teďko se tam přepnulo něco. Nevím kam s tím. Atomic... Maki, dáme to někam ven, nebo to dáme zase někam tady? Můžeš to klidně dávat sem a pak to ještě dáme ven. Tak jo, tak počkej, to... To se rýmovalo. Wow, jo, no. A co si vezmeš? Hele, tu počkej. Tyčku nebo... Anori plate. Copper coil? Hele, tak já vezmu coil a ty vem ten anori plate. Jo? Dobře. No, nicméně teda tady ta věcička by teda měla dělat prej teda nějaký krystaly, takže jsem na to celkem zvědavej, jak to v podstatě jako bude fungovat. Jenom teda nevím, jestli na to dneska jako přijdem, jako musím říct, že tady jako se nám toho odemklo strašně moc. A vůbec ničeho tomu nerozumím. Jak... Ale ty diamanty a ty hvězdičky myslím, že už máme někde, že jsme to někde dostali. Ty Enori krystaly podle mě máme, no. Počkej, já se schválně taky dokouknu. Počkej, že... hvězdičky mám. Máš Enori krystal. A tohle máme taky, ten diamant. Jo, takže detect submit, vezmeš si flint and steel nebo bacon omelet. Flint and steel. Já jsem si vzal omeletu. Dobře. A ty diamanty, tak si vezmu, ty, máme diamantový plát, to je docela fajn, si myslím. To vrátím zpátky. Tak, já taky tady dám třeba goldovej tohleto a jo, hele, učkej, tady mám ještě plát. Tak si to dej mezi pláty. Hned má to. Určitě podle mě ty pláty budou ničeho potřebovat. Počkej, krystal myslím, že máme taky. Omeletu rovnou s ním, protože mám hrozný hlad. Ne, my potřebujeme dva. Koukáš, co tam máme vůbec všechno dalšího? Koukám, že na ty s těma krystalama, anebo těma, no, diamant krystal, tak se nám přesto objevil nějaký leaf eating generátor. To je jako co zase? Generates 350 energy for every leaf block. It consumes with him, a tak jako leaf si, tak to jako vůbec použít nebudem, tak to mi přijde celkem jako zbytečný. Aha. Tady potom nějaká power furnace, vtf, máme použít, máme vycraft nějaký crusher. No my budeme muset spíš jít někdy těžit, protože my nemáme ty redstone krystaly, redstone an. Jo. Krystal, my máme jenom jeden a my vždycky potřebujeme dva. Restonia krystal a palis krystal. Já na fere jako vidím ty věci úplně poprvé, jo. Já prostě vůbec nevím, k čemu to všechno je. Je toho tady strašně moc a vůbec se v tom nevyznám, lidi. Jo, s tím ti asi nepomůžu. Já se ti nedivím. Koukám tady nějaký storage cabinet, potom storage crate, co si můžeme vycraftit. Our bakery, big day, no, day. Víš, kam teoreticky můžeme zase to teďka craftit? No. Že co se týče toho, jak máme jakoby chest play a takhle, jako co se týče věcí, jako armoru a takhle, tak vlastně můžeme udělat ty mříže ironový. Mě napadlo. Jo, takhle. Protože tady už jakože musíme, když už, tak si natěžit, že jo, věci. Ale já tady na to koukám ještě, jakoby my si můžeme tady prej vykraštit se nám v demko nově. Storage crates se to jmenuje. No. Což jsou prej daleko větší ty, daleko větší bedny. Aha. To by se mohly tarticky taky. Prej, že to je velký jako 4 čestky.
tak jsme se klidně mohli. To by bylo hodně dobrý. Já to možná udělám. Potřebujeme wood casing, který se dělá ze dřeva a ze styků, koukám. Ano. Tak já to schválně zkusím udělat. Akorát těch wood casingů teda potřebujeme celkem dost. My máme už dokonce dva, koukám, takže paráda. Já to dám asi do tohohle advanced craftingu, předpokládám. Ukáž. Dělá se to, jo, v advanced craftingu, přesně tak. A my potřebujeme 2, 4, 6, 8, 9. Plus Enori plate. To je z Enori krystalu, Maki. Ano. Máš ty krystaly teda někde? Jo. Dobrý, tak já udělám teda plát z toho. Z těchto dvou krystalů. Tady mám to kladívko, ano. A ten dám sem. Tak, to bych měl. No, silikon potřebuji jeden. Možná jich potom budu potřebovat daleko víc, teda asi jak to vidím. Potřebujeme jenom jednu tuhletu bednu, ale tak... No, uvidíme. Budeme mít zatím jednu bednu, jo? Dobře. A už jenom tyhle ty wood casingy, no. Tak jo, jdu na to. Takže sticky mám, to je v pohodě. Vezmu v podstatě asi random dřevo, to modrý, a ještě potřebuju, no, třeba oukový, to tam sem. Tak, tohoto sem. Už teď vzpomínám, co se chvílí, to je, lidi tady to je občas jako fakt jako hrozný, jo. Bože můj, zase takový ty skeletoni, který neustále jenom něco no, po mně. Já už myslím, že tě zabili. Já chci si mě fakt stran, ne, já jdu spát. Já jdu spát, kašlu na to. Dobře. Tak, dobrý, už chrápu. Tak, spinkej. Bože můj, podělaný skeletoní. Ale... Špatný tohleto. Ty máš přece rád. No strašně, jen ať uhořej. Dobrý, takže já to udělám se znova. Ještě v rychlosti se na to kouknu, jestli se to kraftí přesně. Jo, takhle, jasně, chápu. Takže... Tohoto sem. Celkem to nepříjemný, jak teďka se rozbíjejí. No tak ať si to užijou. Ale ne, mně je to nepříjemný do mýho ucha. Dobře. Maki, nemáš sticky? Sticky mám, kolik chceš? Hoď mi je prostě doma, já nevím, co máš, prostě hoď. Dobře, hoď mám tam. 14. No to je možná celkem málo. Tak já ti ještě klidně vytvořím, jestli chceš. Jo. Chceš? Jo. Ještě jo. Dobře. Bum, další mám možná 6, ještě možná takový 2 podle mě tam budu potřebovat. Jakoby ty wood casingy, no. Dobrý. Dobrý. Sad, jo. Jak snad, to má být 100%. No, zjistíme teďko. Schválně, jestli mám těch wood casingů dostatek. Jo, dokonce mám jeden navíc. Co to je? To je ta čestka, tak si ji vem. Jaha, čestka, jo. Já jdu jenom vyzkoušet, asi jenom někam prcnu. Pej, to je nová čestka. Pěkně hnusná teda, ale hustá. Strašně obří, co? Jo. Tak to je hodně dobrý. Tak to hned vyměníš? No si píš. Jak to tam jde dát rovnou? WTF, mi co uniklo, nějaký orečko tady zmizelo, nebo co to bylo? Někam zdrhlo, nechtělo být využíváno. A ty se divíš? Okay. Bet tebou využívané. Hej, jako cože. Počkej, to ten lootback, ten bych taky mohl vylútit. To je plát, to taky nechci. Co bysme tam mohli použít? Třeba emerald. Třeba emerald. Emerald. Dobře, hele, toho jsme teda udělali. Dobře. A tím ještě se mi, že jsme tohoto vycraftili, tak se nám odemkl... Dámka další věc, a to storage kabinet, což je v podstatě čestka, která má 270 slotů. Ne, tak my ty červený krystaly máme. Hele, no. 270 slotů. Oh. Ale může to mít jenom jednu danou věc, může to držet. Takže když chceš třeba, já nevím, na dřevo nebo na kámen, jasný. Ideál. Jo? A tím, že ji vycraftíme, tak získáme ještě jednu. Mm-hmm. Takže bychom, jo, ale pozor, na to potřebuješ ten small storage crate. Jakoby, víš co, že... Jo. To je pěkně jako na prd, si myslím.
No, zrovna to teda. ta small storage je celkem fajn a jako nechce se mi tady brát jako další, teda craftit další, jakoby jenom kvůli tomu, že to musíme vycraftit. Ta se mi moc jako nechce. Počkej, tak já bych ti dala klidně tabletu, jak jsem jí tam dala. Ne, no právě, já mě si jí zbavovat nechce, o to jde. Víš? Ale tak zase bychom měli něco navíc, ne? No, tak můžem to už když tak udělat potom. Dobře. Nějak. No. Dobře. Já jenom dnešním videjkem bych to možná se lidi zakončil tím, že v podstatě jdem se kouknout teda na ty, na ten steel. Koukám, že za celou půl hodinu se nám vypeklo 15 steelů. Mm. Jako vážně? Hej, já jsem dostal nějakou mapu. Mapu? Ještě jsem jí neotevřela, já jsem jí dostala takého ušel. O, co to je? Ukáž. Čuč. Jsem dostala z toho pytle. Big treasure, oh. Hustý, co? Na. To je hustý, no. OK, tak lidi. Máme teda steel. Chceš, Maki, si udělat něco ještě ze steelu v rychlosti, nebo to uděláme asi. Až potom? Asi potom. Dobře. Tak jo lidi, asi tady to dneska ukončíme. V podstatě máme steel, to je fakt paráda, ale jako bude to dlouho trvat, než se nám tam udělá jeden celý stack. A budeme asi příště teda ještě tak někam jako půjdeme, nebo uvidíme co a jak se dá jako bude dít, jo. Já bych šla na průzkumu. To na to zvědavej. No. Tak jo, mějte se a zatím někdy příště. Čus. Čus.